Takže čo svým jmenuje Hacker. No, no, no já vás vítám u tohle dalšího videa. V tomto dalším videu si pojďme něco o Aim Assistu. Řekneme si, jak Aim Assist funguje, co to vlastně je Aim Assist a řekneme si rozdíl mezi Aim Assistem a Auto Aimem. Netak tak na začátek bych začal třeba tím, že rozbiju pár mítů. Co mi na to je taky rozbít nějaký pořádný mýty, tak jdeme na to. Spousta lidí si třeba myslí, že aim assist rovná se aimbot, což je blbost a není to pravda. Jak sami na pozadí můžete vidět, testuju právě tu teorii, že aim assist rovná se aimbot. Jak sami můžete vidět, jsem schopný namířit milimetr nebo prostě pár čísel vedle hlavy postavy. Neustále furt dokola, furt dokola. Aim assist nerovná se aimbot. Další jeden z takových mýtů je ten, že na konzolích mají střílečky zvětšený hitboxy což je taky blbost, jak sami můžete vidět, cílem zase pár čísel vedle hlavy postavy a netrefuju ho. Já ho prostě netrefuju. A víte, proč tu postavu netrefuju? Protože na konzolích nejsou zvětšené hitboxy. Pokud hra má zvětšené hitboxy, tak má zvětšené hitboxy jak na PC, tak i na konzolích. Ale ne, že bude mít na konzolích zvětšené hitboxy a na PC budou normální. A k čemu je vlastně Aim Assist a co vlastně Aim Assist dělá? Jak už název napovídá, Aim Assist vám má na pomoc při míření. co To je tak nějak jako Jenže otázka je teda, jakým způsobem má aim assist pomáhat při Dejme tomu, že hrajete Call of Duty, hrajete na, dejme tomu, osmičce, což je dejme tomu high sensitivity, jo? A aim assist vám tu osmičku sníží nějakou třeba pětku až šestku. Každý díl Call of Duty to má jinak, každý díl má aim assist nastavený trošku jinak. Ale takhle to prostě funguje. Aim assist vám v určitý oblasti, by hráčova pole, máte tak obrázek, abyste mě tak nějak pochopili, Tyto oblasti se vám sníží sensitivita. Pokud váš aim přejde právě přes tu postavu, tak se vám v tomto daném okruhu sníží senzitivita. Takhle funguje aim assist. Co jsem dělal tohoto testování, tak nějak to zkoumal a vyzkoušel z všech různých dílů Call of Duty a Battlefieldu, tak jsem vlastně přišel na to, že aim assist znamená to, že se vám snižuje vaše senzitivita. A teď co je vlastně ten auto aim? Auto aim je, dal by se říct, v podstatě aimbot, nebo je takový poloviční aimbot. Auto aim není aim assist. Aimbot, pokud já dobře vím, možná se pletu, že jsem to nepoužil, takže nevím. Aimbot znamená, to, že můžete můžete namířit úplně kamkoliv. Ano, vám to namíří na hlavu hráče. Takhle pokud vím, tak funguje aimbot. Ten jsem si jistý, ale myslím si, že jo. Tím způsobem. Třeba takhle je to úplně dokonalý příklad v GTAčku. GTA je prostě auto-aim. Tam to v podstatě je takový aimbot, že prostě vy namíříte okamžitě na někoho a ten aim máte v podstatě zaseknutý na té postavě. Takže takhle funguje auto-aim. Není to aim assist, Neplejte si aim s auto aimem, jsou to dvě odlišné věci. V podstatě tady bych to mohl vysvětlit úplně stejně, jako se to vysvětloval u aim assistu. Postava má nějaký určitý pole, kde aim assist funguje. Tady u auto aimu je to v podstatě taky takovýto pole, akorát, že je o něco větší. A já když namířím jakoby do toho pole, tak nenamířím prostě do toho pole, nenamířím mimo tu postavu, ale ten auto aim mi právě přehodí automaticky na tu postavu a mám zaseknutý aim na té postavě. Takže to je tak nějak všechno pro tady video. Já do se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak dejte like a tak dále, všechny ty užitečné věci. Všechny důležité věci máte v popisku videa. A to je tak nějak všechno, to je se mějte hezky. Užívejte si zbytek dne a zatím čus.